Vítám vás u svého dalšího videonávodu, který bude skutečně velice krátký. Ukážeme si v něm, pokud v Black Opsech 2 dosáhnete levelu 55, jak vlastně to změnit, abyste dál dostávali XP, to znamená, jak se dostat na další prestiž. Takže dáme Xbox Live. Potom si najdeme tadyhle na tu položku. Trošku popojedem a v tomhle tom prestige módu, pokud dosáhnete levelu 55, tak to okénko nebudete mít zamknuté, ale bude vám pěkně svítit něco na způsob tadyhle vpravo, ale trošičku jinak. Vystisknete tlačítko A, pak tam akorát dáte to Learn, nedáte to pod tím, a vlastně otočí se vám prestiž. Jedinou nevýhodu to má, že budete muset jít zase samozřejmě od začátku, takže s tím musí člověk trošičku počítat, že do začátku nebudou mít ty zbraně a tak dále. Takže to ode mě je to pro tuto chvíli vše. Děkuji za pozornost a u dalších návodů se budu těšit na slyšenou.